Nazdar lidi, vítejte u třetí části Rainbow Six Vegas 2. A jdem hrát misi, která absolutně netuším, to, co tady půjde. Ale my se vybavíme. Hopping. Nějaké nové tyto. Co se tady děje? Skvělí se to. Jo, žádné nové zbraně tady. Ojojojojoj. Jo, takhle. Tak to Míša vezme, ale. Jo, takhle. Já jsem mrtvý. Jo. Ty se teda pěkně snažíš. Nějaká nová pistole? Ne. Sniper rifles? Taky ne. Shield? Nemůžu. Tak si nechám tady to. Dobrá, slaňuji se. Kde mám čepici? My nemáme čepici, jak ty čepici? Mě to přestalo střílet. Bacha napravo, mám pocit. Mám pocit, že přijde. Přebím. Hej, headshot. A, maminko. Kde je vodka, proč? Já nevím. No tak jo. Jo, nepřítele přímo, tady, tady. A nahoře je. Já můžu jenom dva. Tak jeden je přímo hned naproti dveřím. Okay. Já tak šel doprava. Tak já nevím, tak se rozmysli. A já půjdu tady z druhé strany. Jo, co tady všechno? Nepůjdeš. Já jsem nečekal, že tady takhle jako hnedka po mě budou střílet, tak tohle uvidí. Kousíček milimetr hlavně ve okně. Čekali to, čekali to. My že oni vidí za rok. Ty vole, oni vidí přes dny. Počkej, máme jít úplně kameru. Jo. No tady je 15 metrů dodávka něco udělat. Aha, tak teď jsme se ještě neměli jít. Nevadí. Jo, tým má prohledat dodávku. To je jasný, že tady ta bomba nebude, když je to začátek mise, ne? To ví každý, kdo hraje hry. To by bylo hloupá mise, kdyby to bylo na začátku a konec mise, no. Tak nikdy nevíš, no. A tady se takovou hru udělal, vole, že byste měl třeba jenom jednu misi pěti minutovou. Šta? No a prostě pak nejdu se třeba chcíplo a hotovo. Dobrý je ten TAR 21, protože on už v základu má ten Red Dot, takže jsme to chtěli dělat nějaký vylepšení. Já tady nemůžu, já musím můžu projít oknem aspoň. Jo. Já nevím, vykouknu, že tady vykouknu, tak to je snad ještě horší, musíme projít.
Jako nechtělo se. Flash. Tak ne. Co to mají za maskáče oni vůbec? To je nějaký jakoby flektár multikamovej, nevím. Jo, byla to past, pravo za rohem je jeden. Mhm. Proč je oba dva? Ty král, no. A levo. Dechl jsem. Viděl jsem. Jo, takže bacha, přijde ze zora jeden. Jeden je rovně, bacha se vylestí, jo? Tak už jenom jenom sem, ale jdu na druhou stranu. Mrtvej rovně. Dobrý. Mrtvej za rohem. A potom bude ještě jeden za rohem bez tak. Jo, já je tam pošlu. Tam pošlu tým. Tam podívaj. Jo. Snake. Jo, tak tohle jenom schodiště dolů, takže tam nic nevidím. Bráde. Tady se můžu podívat. Nemůžu. Můžu. Můžu opatroníš? Jde sem jeden. Tak já nevím, tak já zkusím být tady opatroníš. Ty jde zpátky. A ty běž tam. Jo, okay. Ty pičo, aha. Tady to je na termál, no. Jo, jsem mrtvej, byl jsem odkač. Nepochopil jsem, já jsem tam, ježiš. Já jsem tam vešel a začal jsem dostat ty pokupy ze všech stran. Jím prostě ty s těma našima viděníma vydrží třikrát víc. Jo. Pak. Ty vole, dostal do řepy s tím velším viděním a nic ne. Z metru. To jsou šimejdi. Nepřiznavači. To jsou naši, aha. Sorry, jakovi. Kamže máme jít? Někudy tam, ale kudy tam? Tady, tady. Ale tu budeš mít taky ne, podívej se jako na spodek dveří a jo, snakem. Jo. A téčkem označuješ. Ale jenom dva snad. Dobrý. A jak to tam zpátky? Kv. Jo. Tak můžem, jsou vlevo. Tak jo. To je tady to lezecký nějaký ty. Jo, už lezou. Vy hovni. Já viděl jsem ho. Mrtvej, jeden. To je kretén. Jsem mrtvej. Vím, když odkaď. Jo, takhle ty kreténe, jo. Přes stěnu, vole. To jsou fakt čítři.
Můžu. Tak. Dobrý. Aj. Ty vole, u ní! Sorry. Ne, tři se slanili. Naproti, na střeše. To ne na střeše, ale... v balkóně. Jeden prošel. Jdem nahoru, no. Jo, jde. Berý. U mě čistý. To je tady zvajatka, pro boha. Ne. Dobrá. Hej, bez tak ještě někde musí být. Jo, tady. No. No. Tak asi jo. No tady si můžeš u těchto krabic to předělávat. Aha. Pak to je dobrý, hele. A i ta animace je pěkná, vytáhneš prostě z bedny. Jo. Zkusím tady ten kvér. No. Já naproti, otvírám. OK. 3, 2, 1. Jo. Tak ty už jsem neviděl. Oni tam furt jsou. Ah, granát. Co bylo já? OK. Tady jsem musel asi ustřelovat. Au. Pod náma. Pod náma. Se štítem! Ty ti odprdilo. Ne, jsem mrtvý, kámo. Tak já se schovám. Jo, řekni, až budu moc. Tak, dobrý. Tam. Žiju. A přemýšlím, co se spíš děje kde. Štítář jeden. Jak odletěl. Jakoby clear. Ale nevěřím tomu. Double time. Go. Over here. What the fuck, kurva, jenom jsem otevřel dveře, už je po mně. Jo. Tak to jo, ty vole. Tady už se docela těžko hodinci. Ready. Jsi šel kam dolů, jo, někdo? Jo, tady dolů. A tady v těch dveřích. Se jí schovám. Go, go, hustle.
Dobrý. Kurva zasraná. Co tady děje, ty zamysli? No, prostě otevřít. Uhněte, vole, dementi tady, no. Pořád, vůbec netuším odkud. Já už jsem ještě mrtvý. Ne. Dobrý. Teďka tamhle přijde štít. Ne? Ne. Dobrá, otvírám. Ne. Tak co je? Mě ta jsem omylem sebral štít a on je úplně komno. Aha. U mě ten můj tým vždycky úplně jde zasek. No. No to jsou retardí, no. A dost, zůstanete tady. Tak, držte po seci. Si zaběhra fitka. Uvíš. Nikde nikdo? Tam v životě nebyl. Au. Jo, nikde nikdo. Za status se mi líbil. Pohoda. Dobrý, pošlu tam tým ven. A je po mně. Všim se. No, asi jich sundal, ale... No, jako je to zajímavý, jo. A jo, dá. Není to hrozný. No tak je to starý, jak to není to hrozný. A jo, a jenom jsou takový ty bugy a píčoviny. Prostě to... To se laguje, kvůli to. A co tady teda, nebo? No, můj tým přiběhne, nastaví bomby. Jo, tak. Bych šel radši na stranu. Jak je znám, oni to docela umí. Hm. Tak jo. Ah. Lim tady ukázá. Jsou od hajzlu do lidí prostě zdechli, no. Ale ticho. Stejně jsem je neznal. Já trošku. Fakt, to je blbý, vej. A podle toho křiku, víš. Já vás takhle. To už jsem někdy slyšel. Go, go.
library, but he's moving slow. He seems to be regrouping his coyotes there. Roger that. Roger that. Bitch. Koukal jsi na to, Rainbow Six 3? Jo. A to už je fakt jedna šestka. To už je jako docela retro, ale zase bych řekl, že to je lepší než tady toho, když tady vidím, jak se to tady jebec furt. A ona je ještě i Vegas jednička, ale ta ve slevě není jako jediný díl, a nechápu proč. A jako bez, jako jo, stojí to 10 euro, jo, tak bych ho dal jako... Dvě stovky, jo. Ale zase na druhou stranu, proč dávat 200, když teď dostal asi 50 korun. A jo, za 50 korun asi dobrá hra, no. Přesně. Ty vole, asi jo, viď. Mráš? Snake kam? A tady jsou v té místnosti zalezlí dva, kámo. Čili seš? A tady nějaký jenom nějaký ten. Nějaký, jak se tomu... Já už to vidím. Jak se tomu říká, vole? Kumbálek, malinký. No on to není kumbálek malinký, on je to propojený někam doprava, až se otočku. Jo, no, to asi jo. Jožky, cože, ty si ho potrvejš? No. Aha. Jo, no, když to říkám, to je kumbálek. Open door. Garnát. Ah, to se mi nepovedlo, chci plesen. Povedlo. Vyhle, chtěli jste všichni tři, ne, vole. Bacha. Nepovedlo. Hmm. Z další kumbálu vyběhli další. Aj. Já už jsem byl u východu a už jsem tam koukal na našeho teammatea, vole. Nebyla jsem si dělat. To je život. Ještě jeden. Jo, z toho čot. Naproti? Jdu doleva. Já to mu teď tam vezmu. Nejdu doleva, tam je skříň. Uhni! Píču si, vole. To jděte do prdele. Ty naši se tam tak motej. Ano. Vždycky líbí, jak se spavneš před těmi nepřátelema přímo. Jo, to AR-ko není vůbec špatný. Open door. Dozad. Koukal jsem. Jdu nahoru. U mě. Já se nechytám, odkud dostávám. Odhoda. Odhoda. Vody všechno. Jsem nahoře. Dobrý. Jo. Ty krávo. Bacha, tady v tý kumbálku jsou. No. Jo. Ona je to vytáhla ven. Hmm. Tentokrát.
No a co je tady? No teď tady, tady dolů, tady jsou dveře. Co to je? Nějaký chemický. Dobrý den. Já jsem viděl Fakta X teďka tady ty páni. Jo. To loví ufony. Mr. Morgan, ale. Co s komu, komu tykáš? Teďka ještě Public Library, teda bude OK. Scéna 3 jde prvé? No jasně, a scéna 3 jde prvé. To je 2 mise. Můžu se přezbrojit. Jo, chci se něco podívat, no. Dobrý, měl jsem přezbrojit, sekl jsem se a nemůžu se hejbat. To je fajn, řekl bych, že umíráme. No tak, to se uvítal. Tam je co nového. Tady je. Oh. Pojď k tátovi. UMPčko jsem mi odemkl. Nevím. Ty vole! Já to prcám, vole! Já vůbec nevím, kam mám jít, já jsem se ztratil. No, já bych, když říkám, chci jít, vole, tam se jsou ty kreténi naši, vole, no tak. Máš granát, hajzle. Ne, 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 protože já musím přebít, ano. Aha. Dobrý, štíte asi je mrtvév. Jdu. Sharon, still no sign of Miguel down here. Kamelo. No je po mně, viď. Posloucháš ji, jo? Ne. Jo, No jsem mrtvý. Dolevo, jo, tam. Co říkala? To nevím, ne. Že máme něco přes střechu, tam dojít a... Mám vlastně jít dozad, kripl. Já jdu radši nahoru. Ty zvon spodek a hořiče. Jo, já dostávám právě. Ze zvora. Byl jsem mrtvý. Teď právě jeden tvůj nepřítel. Ale... Zleva úplně slaněl dolů a nepochopil jsem proč, ale... Teda přebijím. Jo, štítař dole dva. A ty platí jedině granáty, jenom buzranty. No,
Jak já je nestáším, kde s tím štítem, jak na Resoflu, tak tady, ty vole. Ne. To je kokot, jsem mrtvej. Já jsem. Super. Já jsem ti věřil. To nedělej takový věc. Tak, teď už to dáme. Jdeš nahoru nejdřív teda, nebo? Jo, já jdu nahoru nejdřív. Okay. I'm looking at the building plans for the public library. You're about to enter a central atrium with lots of cover for terrorists to hide. You might want to go through the skylight. Ty vole, já už tomu nerozumím. To neříká. In fact, you could send Mike and Jung from one of the doors below while you take the skylight. The stairwell to the roof is on the second floor. Dosad, od tebe. A bych řekl, že přišlo tebe přišlo, ale ok. Jako ta šipka ukazovala, mě si jako směrem od tebe? To jo, ale... What the fuck? On spavnul, ty vole, co to bylo? Já nevím. Tahle hra je prostě zabugovaná, jak hovado. Tenhle vyběh ze zdi, jako jo, no. Čím díl to hraješ, tím víc si další máš. Ne. Do prdele, já nevím odkáď. Nevím. Jsem mrtvý. Naši. Dva štíteři dole. Přesně tam někde. Hej. Jde ti po schodech jeden, jde ti po schodech. Já nevím kam vy. Záda. To je úplně nesmyslný moc. Mě se teďka spavnul pod nohama. Píč. Hej kámo, tady je rozbitý ta hra. Jo. My tu možná nemáme běhat a tam dole máme něco udělat na té recepci. To jo, ale tak se si... To nemusí spavnout, vole, metr před tebou, ne? Jo. No, asi můžu vyjít. Jo. Jo, tak teď už jsem na recepci, teď už můžeme jít nahoru. Jo. Ne, tady, dolů. Tady ne. Tak. A venku jsou naši. Myslím, jo. Jo. Zase se něčím zvenku objevil, no. Nazdar, chemičáci. Hm. Michal, stoj. Co je? Řvali, Miguel, stoj. Čeká doktor, víš? Čeká doktor s plentou v ruce, vole. No? Na střeše. Jo. Aha.
Ne, skýtat. Dobrý. Kolik dají, víš? Jako, že nemůžu přeskočit i to zábradlí, to mi taky vysvětli. Speciální jednotka, vole, nechce leze, vole. On nejde střílet do toho doktora a on mi přeběh za ním a nešlo střílet. Já se říkám, já říkám, proč někdo přeskočit plot. To bys to měl pak moc easy, bys tam běhal jak v Call of Duty a... Takhle. Ono to schované, no. No, no, přebíhal. Přímo v křeví. Asi mrtvý. Ale... Ne, není. Už. Já to. Já to vždycky píknu a dostanu ji hned. Potěší. A jí hop. To jsou oni, no. Najednou dělají, že neví, víš co. Najednou dělají, že neví, co... Co mají dělat. Ben! Oh yeah. Do psí prdele, jsem mrtvec. Jo, na stře. Jo, vydrž ještě. No, no. Ne, já jsem nevěděl, kde byl. Jsem furt koukal dole, neviděl jsem ho nikde, on stál vůbec nahoře. Je to tak? Zara. Ty vole, jsem zase mrtvej do píči. A tam je nějaký doktor z hor. Jo, čeká, čeká, ještě. Čeká na nás, až se přiblížíme a pravdem. Můžeš. Počkej, jen je to nějak. Tady spadlo se líbí. Ne. Můžeš, vole. To byla na to doktora. Dělá. Je už ralej. Dává ti desertík to zdarma. Prahne, to máš natočit video. Jestli dostal zdarma. Ligo. Myslím, že má jeden v ruce a druhý v pouzdě. Hmm.
What do we do with him? I could care less. His brother's my target now. No, ale mohli by se vykecávat rychlejš. Should we tell Alvarez that his little brother ratted him out? I had no choice. He was going for the gun. Vůbec mě to nemrzí. Haló, helikoptér. Helikopter. No? Dobrý lidičky, takže teď to je konec. Kolikátý třetí části? Asi jo, to prostě je tý části. A u další si uvidíme. Nazdar.